Hej, já jsem hrozně rád, že ti to vrátilo spát. No jasně. Já bych žil, kdyby mě ten boss nesejmul na jednu ránu vlastně skoro. No jasně, no. On ti vzal půlku životů naraz. Protože ty dělobuky jsou hrozně silný. Ježiši, to snadné. To tady Jsou zase ty, co skáčou na hlavu, no. Ne, to jsou ty, co kradou peníze. Šotku, blbej. Vem ty peníze rychle, oni je kradou. Au, nech mě. Šotku, debilní. Tak, super. Dobré. Ach jo. Ale to by skoro nic nevzali. Máš plný životy. Co to? Co to? Pěkně to tady ukrádají, no. Myslíš, že třeba půjdou proti sobě? Asi no, ne, co? No, jsem, ale asi ne, no. Jo, super, ten netopír je mocky. Jakože on má docela slušný damage. Já rychle vemu ty peníze, než sem přijdou šotkové. No jasně, už jsou tady. Bacha, ne, mají to. Jasně, ne, to je parchan. Hezky, a pojď, připrav si magii a jdu na ně. To jsem se netrefil, paráda. Já nová zbraň. Co mám? Jo, kde jsem? Ale mám novou zbraň, nevím co dělá, ale nechám si ji, když tak si ji pak vyměním. Vem si ten můj meč! Ty jsi mohl vzít ten můj meč vlastně, to mi nedošlo. To by se hodil. Ty jsi ho jenom nemohl vzít předtím v tom obchodu, protože jsi ho měl zamčený. Umři! Blbej šotku! Krade peníze akorát. Dobrý, teď jsem tu jedno ne, dobrý, je mrtvý. Pohodě. Ježiš, že bych cípl ten, no jasně. Jo. Co to je? Toho padá jídlo, nice, počkej, já se vyhýluju. Tak. Hej, tyhle už tady jsou tak půlku hry, jako mohli už sem dát nový nepřátelé. Ne silnější, ale jiný. No, jenom jiné. Tak, pojď. Tyhle, hej, těch nej... Ale no tak. Jo, dělá si ze mě srandu. Tím vyhýlovali zároveň. Ty šotkové mě pěkně štvou, jak furkrát. Já jako nepotřebuju, ale nemusí si je brát za nás. Ježiši. Jo, peníze. A pojď, umři. Už tady ještě jeden ten rytíř. Mě štvou tyhle ty bulky blbý. A už jsem s ním zase hodil někam. Ty slizáci. Já se jenom bojím, ať mi neskočí na hlavu, protože no, jasný. bych fakt se potřeboval hýlnout. No, tím ti dokáže ubrat fakt dost, no. Super. Tak, jo, ještě žije, on ještě žije. Aha. Hej, ty máš fakt málo života, kámo. Co ti tak ubralo, ty rytíři? On mi skočil na hlavu za jeden. Au. Jo, dobrý. Už by mohl být konec, tyjo, týhle kapitoly. Zase, abych si vylepšil staty. Nějaké houby na zemi? Ne, nic. Tady budu vystřelovat, jasně. Rychle, počkat. Rychle. Radši dobrý, počkáme. Máme oba docela, jakože já mám docela dost životů, ale rázem to tak nemusí být, když přijde nějaký boss. Jo, prosím, ať už tady je konec. Ale za těma dveřma určitě konec nebude. A já tady mlátím dost. Jako velký dveře určitě nebudou víc ke konci, tam bude spíš nějaký boss. Jak si četl noviny. A tady jsou stoly, mohl by na nich ležet jídlo třeba. Mohlo, no. Ale ne, a teď máme oba dobrý mazlíčky, protože oba dávají damage, to se nám hodí. Damage je teďka důležitější než to. Kamo, ty máš hrozně málo. Běž někam do ústraní, já je zkusím sejmout. Okay. Nějaké jídlo, ne? Nic, okay. Nic, no. Ne, nech ho. Dobrý, můj netopír. Hezky. On ho i zároveň omráčí, že se nemůže hejbat. Pak nám, Nemáš. Já a mě štve, že ti je nemůžu dát, já ještě 2 mám, myslím. 1 nebo 2. Potom, až tenhle level skončí, tak si koupíme aspoň každý 10. No. Koupíme a wow. Ne, ty jsi umřel. Tak já tě pak oživím, počkej. Wow. Potom tě oživím. Teďka fakt nemůžu, protože by mě přitom zabili. Ty, ono jich tu je hrozně moc. Netopír. No, pěkně. A pojď. Au. Yes.
Teďka co nejpřesnějc. Teď. O, půlku života, to je docela dobrý. Máme oba stejně životů, ale... Kamo, jako jestli oba budeme mít půlku života a bude tady boss, tak nevím, jestli ho dáme. Nevím, no. Divím se, že... A já bych se mohl ještě level upnout trošku. Jo no, divím se, že u žádného bosse jsme zatím jakože neumřeli oba naraz, že jsme ho vždycky aspoň jeden dodělal. Aspoň jeden? No, já, ale prostě, že jsme neumřeli oba, jako. Tak. Hezky netopíre. Ty jedeš. Dobrý. Už by to chtěl zas dorty na stole, nebo tak třeba. Co to je? To je divný. Mně přišlo, že z toho vypadlo něco z toho lávového jezera. Jasně. Co dělají v jeskyních jako ty nějaký Jediové? Proč tady nejsou nějaký jeskyní muži, co mají palcát a dávají damage 1? Já zase vozím. Já mám hrozně málo života a ty taky. Ježišmarja. Vůbec nepoužívám tu magii, tyjo. No jasně, a když už ji použiju, tak se netrefím. Au, když ty jejich bomby mě to celkem šlo. A, ale co to? Ne! To si ze mě dělá strandy. Vylepšuj si buď damage nebo defense, asi nic defense, jinýho. Asi nic jinýho, jako. Nechte mě bejt. Já mám taky docela málo, No. jak tak na to koukám. Já budu doufat, že se level upnu, já si ještě ten potion nebudu dávat. Nech mě bejt! Dubečku, debilní. Tak. Uf. Pojď. Teď. Jo. Přes půlku dokonce. Já bych se teď měl level upnout. Co to je? Jo, aha, tady. To jak jsem si prosil ty nový nepřátelé, no. No. To moc nevyšlo. Nevypadají Dobrý, moc slabě. Ale nevypadají moc slabě, jakože. Jsou pěkně rychlí. Pěkně netopírku. Ten chlap tady na těch zádech má co jako? Oh shit. To je něco jako ten s tím tornádem, ne? Ta panda, možná. Mně to přijde. Ale tornádo nedělá. Ani není nějak silnější. Má se jenom víc životů. Kámo, já mám hrozně málo, já se potřebuji level upnout. Jo, počkej. Nech mi ho, já si ho zabiju a ono mi to dá XPčka. O, co to je za zbraň? Já mám ten jejich meč. Ten bude podle mě hrozně dobrý, ten má podle mě damage plus 4 aspoň. Co to je za keř? Wow. Aha. Jasný, to je ten Kyklop. Pěkný. Oh shit, ten je rychlej. Co to si... Tak se pomoc. Trošku proběhneme. Asi jo, no. Zatím budu utíkat a zjišťovat, co umí za útoky. Wow, ten je rychlý. Hodně. No, ježiš, já si dám ten potion radši, jo. Ten je hodně rychlý. Dobrý, mám potion. Nebudu čekat na level. Au, on hází kudly. A děláte si srandu? Aha, on to tady umí přeskočit, dobře. Výborně. Au. Nech mi ho, já mám zatím hodně životů. Jo, on jde ale po tobě. A... Tak možná, kdybych ho třeba... Jo, teď jde po tobě. Dobrý, tak je naagrovaný na tebe. Hezky! Teď jsem mu dal pěkně. Ten meč bude podle mě dobrý. Aha, hezky. Furt jde po mně. Au, no tak kámo! Co to je za ty jeho díky? Ty vole, no, to jako když ti jedna trefí. Ona ti jedna trefí a pak se zvedneš, trefí tě hned další. No ne asi. On jde furt po mně! Zabijej ho ty, vždycky když půjde po tom druhým, tak ho musí zabíjet ten druhý. Au. Těžko říct pokud teď Po tobě, takže teď já ho zabiju. Jo, jde po mě. Už jsem myslel, že skáče na tebe. No teď jde po mně, zabíjej ho ty. Ne, dobře, jde po tobě. Tak jsem ho hitnul, ale ne. Uhnul jsem, Já jsem uhnul 2 a třetí mě trefila. Počkej, já ho odlákám na druhou stranu a zachráním tě. Pojď sem a házej díky. Něco, co tě zdrží na dlouhou dobu. Prosím. Já potřebuji zachránit. On je hrozně rychlej, on má speed, hrozně velký. Au. Nech mě bejt.
snad ti stihnu vyregenerovat aspoň kousek. Dobrý. A Pěkně. zdrhej. Dobrý, půlka života, kámo, to jsem ani nečekal, že tě to vyděluju tolik. A není tak jako, A, no, má ty díky. no. Má jenom silný ty díky. To pojď tam. Jo. Půlka života dole. A umře. Ježíš, ty jeho díky, ne. Ty díky mě štvou a ta jeho rychlost. Au. Kamo, teďka nevím jako kdo bude koho zachraňovat, protože teďka máme oba stejně životů. Rychle pryč, já ho vždycky hitnu dvakrát a uteču. Pryč. Díky ne. Ne. Uf. Teď ho, ne, jsem mrtvej. Aha. Odlákej ho dál, odlákej ho pryč. Jestli chcípnem oba, tak ho musíme zabíjet znova. Takže mě... Resuscituj, nebo co? Jsi tak No uprostřed, teď. Jo, aha, Jo. teď ne. On to začal házet zrovna po tobě, no. No. Dobrý. A tady, pojď. Dělej. Ne, teď už ne. Dobrý, on tě nemůže zabít, když mě resuscituješ, tak to je dobrý. A to bylo na rychlo, takže to bylo No tak... jasný, málo života, ale nevadí. Wow. Já jsem rád, že vůbec žiju. Aha, Co co to je bylo za za tohle? čár? Já myslím, že umíral. Wow. Aha, já jsem měl... Ne. Kámo, podle mě se je víc naagrovaný, když má méně život. Vypadá to tak. Pojď, Já myslím, že jsme ho nastrali hlavně tím, jak jsme zabili jeho kamaráda. Ne, asi. On se ještě zrychlil. No Tak to je dobrý. Já vůbec nevím, jako jestli tě dokážu nějak zachránit, hele. Pokud ne, tak to nevadí. Tak No. je. Spíš by vadilo, kdybych ho nedokázal už zabít. Nech mě. Žiješ? Ne. Jsme oba mrtví. Ale mám 6krát, tak já dám asi do defenze, tak 4. OK, a 2 do damage. damage. Tyjo, tak já dám všechno do damage, abych byl ultra silný. A zkusíme ho zabít znova. Jo. Let's go. Tak, sice uděláme, tahle oblast nebyla až tak dlouhá, takže se k němu Možná jsme si mohli pro poušny zajít. No, tak já to zajdem tam, počkej, já to dám exit. Na to jsem zapomněl. A jdeme tam k těm zlodějům. K těm levnějším, Mhm. to bylo, No, ne, tady. tady. Jo, tady je ta chatka divná. A je to blíž navíc. A ty, já si jich koupím, dokud budu moct, jako. Počkej, tak si nakup nejdřív ty, ať v tom není zmatek. Aspoň, ty si jich moc koupit nemůžeš. Prostě dokud ti nedojdou peníze, Přesně tak, no. co jiný. Aha, ty už nemůžeš? Ne. Tak teď já, Tak no. asi jenom Tak půjdeme ještě do 5? toho druhýho potom. Ještě půjdeme do toho druhýho. Jestli si nemůžeme koupit jenom 5 potom, ale... Asi jo, no. Tak to je super. Tak já si koupím aspoň bomby, protože to je damage navíc. No, dobrý. A počkej, já zkusím, jestli můžu. Aha, tak Jo, bomb teď ti můžu i můžu víc. To je divný. Jestli to je jako limit, to můžeš mít u sebe, nebo limit na jeden obchod, to nevím. Že to spíš, co můžeš mít u sebe, ti dají. I když je to celkem, no. Hej, koukni, tady jsme začali a tohle Mhm. celý jsme prošli až k jeskyni. Wow. To dobré. OK. Tak jo, teď už jsme docela, teď si věřím, že ho zabijem. Když jsme ho dali skoro předtím. Můžeme healovat sami sebe, nemusíme jeden healovat druhý, no. Ježiš, ty bomby, ale mě to celkem štvou. Ale zbylo mu fakt málo, jako. Mhm. Předtím. Hezky. Já nechápu, jak ty bomby hažou tak do dálky, já vůbec nemůžu je takhle hodit. Já ji hodím nad sebe, že jo? Nebo za sebe ještě víc. Ne, proč je tady rozházuju? Já jsem si chtěl přepnout tlačítka, vyházel jsem je tady. To je blbý, já ji nemůžu hodit jako do dálky, já ji hodím nad sebe. Pojď! Hej, já už budu mít level up za chvíli. Jo, pěkně. Tak super. Teďka podle mě až dozabijem tuhle vlnu, tak už budu mít level up. Jo, já jsem se nepodíval, co za staty má tenhle meč. To jsme ještě taky mohli, ale to už teďka nebudu dělat. Hezky. AAV, počkej, AAV.
AAV. Počkej, co dělá AAV? Mi nepřijde, že to dělá něco speciálního teda. A, nová zbraň. Pozor. Jo, jasně. Vem si ten meč. Jo. Co to? Máme oba ty meče. To, Jo, jakože, já nevím. jo. Nevím, asi buď se ti to buglo a máš ho v ruce, jenom se ti to nezobrazuje, anebo ho nemáš prostě. To je na nic docela. Tak to nevím. To je divný, že ho nemůžeš mít. Podíváme se pak do toho shopu se zbraněmi. Ale ne, to prdele. Podíváme se pak do toho shopu, jo. Já se v podstatě celou hru hrozně soustředím, já ani si nepamatuju, co jsem dělal před hodinou. Se jenom soustředím na zabíjet, léčit, zabíjet. Já hlavně se snažím neumřít, takže... No, to taky. No, umři. Hej, jak to, že ty ten ale meč mít nemůžeš, to je divný. Já nevím. Pak se podíváme do toho shopu. Proč tady není to jídlo na těch stolech, sakra? To by mohlo. Já budu používat víc ten útok ve vzduchu, protože taky hodně nahituju. Au. Ale no tak ty bomby. Pojď. Jo, konečně. Tak, ještě tady ten. Já vůbec nepoužívám tu magii, hej, oni mají ty blesky taky. Počkej, já ji zkusím, jo? Jo, jasně. Já se prostě neumím trefit tou magií do nich. Hej, ale ten poison je dobrý, oni jsou pomalejší a ještě je to hituje. No, každá postavička má svoje výhody, no. Ten blesk má zase velký damage. Aha, jo, tady jsou teprve tyhleti, no. A oni mají jenom hodně životů, jinak jsou slabí. Ale ty bomby to nesou. Tady ten je blbej, tady s tím se nedá normálně fightit, on vždycky když ho sejmeš, tak si lehne. S ním se nedá dělat takový ten vzdušný souboj. Jo! Umři, jo! Je mrtvej. Hej, vem si ten meč, vem si ho! Proč to nejde, sakra? To bys ho asi musel zabít ty, aby to šlo. Nevím, jak to možná. Jo, už jsme u něj, super. Hnedka za začátku do něj. Já se vyhýluju nejdřív teda. Jo. Bum. Dčkem a můžu do něj. Teďka je zatím easy, protože ještě není tolik naagrovaný, ještě má plný životy. Já se jdu vyhýlovat toho. Jo. Máme na něj 5 potionů, to je snad jako dostačující. Dobrý, v pohodě to je. Jde to dobře. Ty jsi ho použil, že jo? Prdele, to jsem nechtěl. No. Já jsem to měl přenastavené na luk a pak jsem to... Když jsem se díval tak... na tu zbraň. Aha, vůbec jsem ho najitoval. Já už nemám moc života teda. Mohl bych být opatrnější, když mám ty poušny. Ne! Au, já jsem ho vyhýloval okamžitě. Nech mě bejt! A pryč od něho? Čum na to! Teď jsem mu vzal půlku života skoro. A teď jsem po něm chtěl střelit lukem a on mě trefil svojí díkou. Dobrý. Toho zabijem, to už je v pohodě. Dal jsem mu 2 lukem. Kolik mu bylo minule, když jsme umřeli. Pojď, zabij ho ty. Hezky. Achievement. Meal is beast. Best, teda. Jo. Ten palec nahoru, like. Bum. Juhu. Doufám, že spadne hodně toho do lávy. Super. To bude poušnů.